Co to tam slyším, vy buzeranti? Já se připojil. Tvoje máma. Aha. Ah, jako tvoje máma. La cosa nostra. Tancuj, dělej pokama. Co je, když je dobrý ta skupa? Píču trž. Don't be. You're a fucking idiot. Já jsem myslel, že budeme stavit něco jako tu kurva baráčky a vy tady stavíte koncentrák. No, majde, ne? Řekli se. Ha, ukažme si tady prstem. Na 8 stojí. Já si vidíš, jo? Oni by zažili mě. Já jsem krále! Ne! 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 Dobře! Co tě bylo? Boom boom, I don't know. Nevím, ale bouchne. Allahu Akbar! Ježiš! Ten byl zrak tam pošet. Víš ty, co to máš? Říkat. Obsidian. Obsidian. Jakoby je to tady napsaný obsidí. Tak vole, uděláme obsidian a půjdeme do píči. Oh shit, it looks like a hole. Ty vole, tak to bylo rychlý na čtení. Čenále si na vůbec. Co to je do prdele? Ale ještě tady mají sousedy. Už nebudeš ne, nech je, tady ten brak je hezký. Nebo nic se mu nestane. Posunulo ono se to. Já jsem si měl taky oplotit tu vesnici. Ty jsi u mě, Dominiku? Jo. A rozvolej, ne. Ne, ty jsi to udělal já tobě, ty buzerante. Nebudeš mu to tady odpalovat. Ne, neboj. Já jsem nic neudělal. Ty jsme... Jau! Já, Canko, mrtko. A kurva. Pš, jízde. Co? Já mi týzdy se čekal. Ne, mrtka. Já už brne. Já jsem jim pojebal mámy tím dětskám. Nikdo nic, náckové. Tomáši. Lehni Ach, si prosím. Kurva. Nebudu si lehat. Krávo, lehni si na mě. Počkej, já ti dám na mě lidi rád. Pomaď mi. Bezpečí je bezpečí. Aha. Ne, dobrý, zase jo, čím? Chvílku. Co to tak je za soukromý majetek do píče, ty vole? Pojď dolá, vy bugrante. Žádný soukromý majetky tak nechci vidět. To je kapitalismus. Hlava! To jako to video nemůžeš hledat. No, já nemám. Můžeš mě tady přestat zasívat s villagerem, a? Cvěte zbrně. Teď máte si to vidíme. Ty vole, se na to podívá. Draž. Můžeme dát do overwar. Dreamhack svině. Wow. Jeseš jako, ty vole, Dreamhack, no? Já jsem na tisíce souřadnicích v nedru. Aha. Dej mi do overworldu, dělej. Nechceš, no to si musíš postavit portál, ne? Oh my god! Kokos. The coconut nut is a giant nut. Diamantí spadlí do navíc. Narušitel. Pojď ho zmlátit. Jako víš ty vlaky. Ne! Penis! Čeká, už jsem mimo váš prostor, jak mě žít.
Sami máš prostor! Jak jsi dostal venku? Víš, jak byla dělaná železná opona? Ten kousek za ní ještě byl, stát. Jako, ty jsi to tam vypůle, tak dělej. Jsi znásil mě, vole, pur. Estaň! Zmr! Ne, jaký tady... Vážný Bob, debil, debil, deberlin, vole. Je to bom. Tomáši, můžeš hrát. Tomáši. What the fuck? Já nemám auto. Tak jsi úplnej čud! Ty debile, já jsem na to! Wow, ale! Ty zmrde! A moka vyběhnu, Díra! Nic se neudělalo, nečekaně. Když už natáčím dlouho, takže jakoby já si to video už zakončím. Takže čas na typický youtuberský keci, že dejte mi like, odběr a doufám, že se vám video líbilo, a pokud ne, tak si polipte si ho, neposlouchejte ho, je to kokot, to je banej.